prohlašuji vaše manželství ve zmocnění Městského úřadu v Dobrovici za právoplatně uzavřené. Přeju, aby vám to vaše manželství hrozně, hrozně moc dlouho vydrželo. Aby vám vydržela láska a humor, který teď spolu máte, aby vám vydržel až nekonečně moc, moc dlouho. Moji džukani, buďte šťastný! Míšo a Peťo, přijme hodně, hodně moc, moc dětí! Hodně štěstí! Přejeme kluka, holku a dalšího kluka. Ať vás provází síla! Badu 2. Zdraví Badu 1. A přejeme vám hodně štěstí. Vando, Fando, ještě jednou. Hluboké zážitky 68,5 roku a Květo ještě jednou. Všechno nejlepší k narozkám.